Minulé video jsme zakončili tím, že nás čekají dva důležité důkazy, které potvrdí, že za nárůstem koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře stojí člověk. Pro pochopení prvního důkazu, o kterém bude celé toto video, se budeme muset podívat do nitra atomu. Podíváme se totiž na formy, ve kterých se uhlík na Zemi nachází. A tyto formy jsou v základě tři. Uhlík C612, C613 a C614. Teďka k tomu značení. Šestka značí počet protonů v jádře a číslo nad ní součet protonů a neutronů. To znamená, že například uhlík C614 má v sobě 6 protonů a do počet do 14 je 8 neutronů. Sem tam budu zmiňovat izotopy a izotopové složení. To bychom si taky měli vysvětlit. Izotop je právě forma daného prvku. Prvek je dán počtem protonů v jádře. Uhlík má 6 protonů, kyslík 8, dusík třeba 7. Počet neutronů se ale může lišit. A to, co právě vidíme na obrazovce, jsou různé izotopy, v tomto případě izotopy uhlíku. Izotopy daného prvku jsou tedy jeho různé podoby, které mají vždy stejný počet protonů, ale liší se v počtu neutronů. Když se budu dále bavit o izotopovém složení uhlíku v atmosféře, tak to, o čem mluvím, je jednoduše procentuální zastoupení různých izotopů uhlíku v uhlíkových sloučeninách v atmosféře. Přesně to vidíme nyní ve spodním řádku. Nejběžnějším uhlíkem v atmosféře je uhlík C612, potom méně je tam uhlíku C613 a uhlíku C614 je v atmosféře naprosté minimum. Přesto teď pro nás bude velmi důležitý. Uhlík C614 bude mít při našem dokazování důležitou roli v souvislosti s fosilními palivy. Pojďme se tedy podívat, jak uhlík C614 vzniká, jaké jsou jeho toky a jak se dostává do fosilních paliv. Uhlík C614 je radioaktivní. Pomalu se rozpadá a za zhruba 5700 let jeho polovina pryč. Proč prostě se přemění na nějaký jiný prvek? Uhlík C614 vzniká ve vyšších vrstvách atmosféry. Atmosférický dusík zreaguje se zářením z kosmu a vznikne tak uhlík C614. Ten pak zreaguje s kyslíkem, vzniká oxid uhličitý a tento oxid uhličitý pohltí rostliny při fotosyntéze. Takto se radioaktivní uhlík C614 dostává do uhlíkového cyklu. Těla rostlin, po případě živočichů, kteří tyto rostliny jedí, tak z části obsahují radioaktivní uhlík C614. Tyto rostliny a zvířata ale jednou zemřou. Pokud se ale jejich těla budou rozkládat dost dlouho v prostředí chudém na kyslík, tak se z nich časem stanou fosilní paliva – ropa, uhlí nebo zemní plyn. Protože ale fosilní paliva vznikají dlouhé miliony let, tak v nich žádný radioaktivní uhlík už nezbyl. Všechen se rozpadl, protože jeho poločas rozpadu je necelých 6 000 let. Proč jsem to ale vůbec zmiňoval? My jsme totiž schopni měřit v atmosféře zastoupení jednotlivých izotopů uhlíku. Tento graf znázorňuje vývoj zastoupení uhlíku C614 v atmosféře. A vidíme, že jeho podíl vůči zbývajícím izotopům stále klesá. Jak je to možné? To nám vysvětlí tato kávová animace. Dejme tomu, že káva bude představovat všechny prvky v atmosféře, kromě uhlíku. Mléko bude představovat uhlík C612 a C613 a tenká vrstva smetany zase uhlík C614. Tak jako jsou tyto izotopy pouze variacemi uhlíku, tak je mléko nebo smetana pouze variací mléčných produktů. Teď zkusme vzít stejný šálek, jenom do něj dolíme trochu mléka. To nám právě symbolizuje to, že díky spalování fosilních paliv do atmosféry dodáváme velké množství oxidu uhličitého, který v sobě ale nemá žádný uhlík C614. Proto vrstva smetany, pomlčka uhlíku C614, je stále stejná. Vidíme tedy, že i když je množství uhlíku c 614 14 v atmosféře víceméně stále, tak jeho poměrné zastoupení vůči zbývajícím izotopům uhlíku klesá. A přesně to nám znázorňoval tento graf atmosférického měření. Zároveň se jedná o přímý důkaz, že za nárůstem koncentrací oxidu uhličitého v atmosféře musí být uhlík z velmi starých zásobníků, jako například fosilní paliva nebo vápenec při výrobě cementu. V jiných zásobnících, jako například v půdě, vegetaci nebo v oceánech, je uhlík C614 zastoupen mnohem více a přesun uhlíku z těchto zásobníků by nemohl způsobit pokles poměrného zastoupení uhlíku C614 v atmosféře. První důkaz tedy máme za sebou. Já vám děkuji za pozornost a v příštím videu se podíváme na druhý důkaz původu nadbytečného oxidu uhličitého v atmosféře. Ten se bude zakládat na souvislosti koncentrací oxidu uhličitého a kyslíku v atmosféře. Díky za zhlednutí videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A protože záměrem celé této série je dodat fakticky podklad k společenské diskuzi o globálním oteplování, tak budu rád za jakýkoliv komentář pod videem, za rozvinutí diskuze. Jenom na sebe u toho buďte prosím slušní, nepoužívejte argumentační fauly a budu se těšit na slyšenou u dalšího videa.